Dobré ráno, doufám, že se máte dobře. Já zatím úplně ne, moc jsem se dneska nevyspala a ještě jsem k tomu musela stávat brzo, ale dám si nějaký kafíčko a bude to v pohodě. No a dneska celou noc sněžilo, takže všude je plno sněhu a ještě pořád sněží. Já si jdu teď udělat nějakou rychlou snídaní. Udělám si asi tvaroh s ovocem a mysli. Je to taková moje oblíbená snídaně, která zasytí. Mám v sobě bílkoviny hned od rána a ještě mě to hrozně chutná, nevím proč. My se dneska chystáme do Prahy, Tom tam jede něco řešit s daňařem a já jsem se rozhodla, že pojedu s ním, protože se chystám na lekci v Revolution Ride Prague. Hrozně bych to chtěla zkusit a myslím si, že tady v Brně nic podobného není, tak jsem si říkala, že takhle využiju příležitosti a skočím si tam. No a nevím, jestli se někde ještě stavíme, ale prostě bude to takový výlet do Prahy, tak jsem si říkala, že bych vás vzala sebou. Nějak venku pořád sněží, takže se trošičku bojím, jaká bude cesta, ale snad to zvládneme. Tak, hello again, já už jsem zpátky, už sedím v autě, venku pořád prší. Vrátila jsem se té lekce. Nevím, jestli to všichni znáte, byla jsem v Revolution Ride Prague a myslím si, že se to jmenuje oficiálně cycling, kdy prostě jezdíte na tom spinningovém kole, myslím, a většinu času na něm stojíte a prostě tancujete a různě se pohupujete do rytmu. A je to strašně skvělý. Úplně vás to tak motivuje a nakopne prostě. Vy tam přijdete, vypadá to jak někde v klubu, je tam tma, svítí tam různý neony a hraje tam hrozně nahlas hudba, takže to tomu dodává strašně dobrou atmosféru. A nebudu lhát, když jsem zjistila, že to stojí 500 za jednu lekci, tak jsem celkem přemýšlela, jestli se mi to za to chce dát. Přišlo mě to dost. Nicméně toho vůbec nelituju. Beru to prostě jako takový zážitek. Byla jsem smutná, že to nemáme v Brně, ale asi jsem ráda, protože mě to tak chytlo, že bych na to chtěla chodit častěji a úplně se mi za to nechce vyhazovat po každé 500. Jako nebyla jsem si na tom kole úplně jistá, co vám budu. Dostanete takový speciální boty a máte tam zacvaknout do těch nášlapů. A většinu času vlastně stojíte a třeba se ani nedržíte, tak ta moje stabilita byla taková, jako trochu jsem se bála, že prostě sletím. Ono nejhorší je, že kdybych sletěla, tak tam budu mít furt zaseklý ty nohy. Ale to se naštěstí nestalo, zvládla jsem to. Přišlo mi to celkem náročný, naštěstí jsem celkem zvykla cvičit, tak jsem to nějak tak zvládla, ale pro úplný začátečníky, no, už jsme tam měli aj činky, teď mě bolí ruce, už jenom jak držím ten telefon. A ještě taková hustá věc, já jsem měla lekci se Sophie, nevím, jestli o ní víte, ona spolupracuje s Terryho Danovou na Auře a Terry je teď v Mexiku, to vím z jejího Instagramu, a jejího psa Fínu právě hlídá Sophie. No a ten pes tam byl prostě a pobíhal tam, takže já jsem si Fínu hladila a jak kdyby ten pes byla prostě nějaká celebrita, no v podstatě je, byla jsem z toho celkem hotová, co si budem. Jinak se omlouvám, jestli jdou slyšet ty kapky, bohužel prší a chtěla jsem vám dát takhle review chvilku potom, ať víte.
Ježiši, to padají kroupy nebo co? Hello. Dneska jsem se zbudila s takovou divnou náladou, jo? Přemýšlela jsem, co bych prostě produktivního dělala, těch možností bylo víc, nemohla jsem se rozhodnout, nechtělo se mě jen tak jako prokrastinovat, nebo se prostě dívat na nějaký seriál, nebo cokoliv, jakože co si normálně užívám, to jsem věděla, že dneska by mě nenaplnilo. No a tak jsem prostě nevěděla a furt jsem přemýšlela a pak už jsem úplně byla na nervy prostě z mých myšlenek a nemohla jsem vydržet se svojí hlavou. A na to mě pomůže vždycky jediný, a to jít cvičit. Takže jsem sedla do auta a jedu do posilky, udělala jsem si kafe, strašně se těším, jídala jsem tvaroh, takže protein mě určitě nakopl a půjde mě to líp. A já vždycky, když jdu cvičit, tak to prostě plánuju dopředu, třeba týden dopředu nebo i pár dnů, prostě řeknu si, jo, zítra půjdu, pak třeba vstanu brzo ráno a jedu. Prostě tak, jak plánuju všechno, tak plánuju i posilku. A dneska to jakoby takhle v plánu nebylo, ale cítila jsem, že mě to prostě prospěje, že to teď chci, tak jsem se jakoby spontánně sebrala a jela. Což jako věřím, že pro někoho je úplně normálka. Někdo třeba ani jinak do posilky nechodí nebo někam jinam, než že prostě když se mu chce. Já to tak nemám a mám ze sebe radost, že jsem se prostě k tomu odhodlala. No a znáte takový ten pocit, kdy vás prostě všechno štve a není vám vůbec příjemně a nervíte a prostě nemůžete v klidu sedět a nic? Tak na to je nejlepší lék posilka. Jinak já jsem teď dojela k Lidlu, tady můžete vidět. Co máme v akci, olivy. Chci si nakoupit nějakých pár zdravých potravinek, z kterých si dneska udělám oběd a nějaký další jídla třeba. Takže let's go! Jinak mám komfy, posilka, outfit a boty na řízení. Jo, mají být pevná obuv, já vím, ale v papočkách se řídí líp. Mikča, legíny, kožíšek a jdu. Jako moc jsem toho nepokoupila, to jídlo je teď nějaký drahý. Teď je ideální čas na to začít hubnout a jest míň, protože aj ušetříte. Ne, nenabádám nikoho, aby nejedl, ale ty ceny za ty potraviny jsou teď fakt strašný.